Dobrý den, zdravím vás z Oderska s panem inženýrem Janem Kovářem a stojíme tady v Hudičku pašem. Vy jste říkal, že to je po kmínu, že jo? Ano. Takže to je docela brzo, no. 14. září, je to moje vlastně první nejdříve zasypávky. Jaký je druhý výsledek? My jsme dávali výsledek 3 miliony koren. A je to kompenzačka, je dost daleko teda. V těch mých bodičků nebo obecně ve všech těch pšenic je skutečně nejdál právě tady na tomhle kole. No a jsme tady někde na nějakých poctivých čtyřech stéblech, 3-4 stébla. Takže je to někde plus minus kolem 1000 stébel. Já se přiznám, že tohle je tak hodně na hranici k použití auxinu, spíš bych řekl skoro ne ještě. Že jsou tady ty slabí, jako těch slabých je tady hodně, ale kdyby se to krátilo trnek s apatetylem, tak ten tohleto veme a v podstatě tady zůstane tohleto. Já mám strach, že kdyby jsme šli auxinem teďko půl litrem apikálu, že zůstaneme takhle a to už by nebylo dobře, takže jako já bych to teďko nechal, dal bych sem maximálně třeba 2 deci apikálu, maximálně. A kdyby bylo potřeba, tak potom ve 37. celý se bude dokracovat. Bodiček se určitě asi bude dokracovat. Pokládám, že on lehá. Na pice on dostane ještě on lehá. Tak kdyby to bylo potom hustší, tak tam dá třeba půl litru aktivátoru plus, ale jako trošku bych neriskoval, protože jako ta hustota kolem 1000 stabil, má optimum někde kolem 600, 700, no, to i snese, jo, a těch 1000 není zase takovej průšvih, jako jo, je to hodně, je to v podstatě dvojnásobek, ale nevím, jak je tady sucho? Tadyhle, když potom přijde vyšší teploty, tak tady zrovna jsme na lehčí zemi. A redukuje. Na suchu má oxinový účinek, takže přesně to, abych to maximálně 2 deci apikálu bych přidal a potom, řekněme, z našich věcí ještě močovinu 3Dčkem na udržení vody v rostlině a práci s dusíkem. Jsme taky řešili to, jestli tady k tomu modusu přidat ještě třeba 4 deci rotace. No, jestli by tohle pomohlo, protože nám přijde, že bodička bych se nebál, jako, jo, a jako u bodička bych se nebál, protože bodiček má velký sklon k lehání, podobně jako třeba matchball, to jsou odrůdy, které si rádi lehnou, takže jako bych se nebál to sem přidat. Jo, a jinak má i docela pevný ty pletiva. Tady už byl litra půl právě stabilanou, na takovýto vyrovnání odnoží. Tak to už si vám cincičko nevejde. V jiném obchodním názvu, jo. V jiném obchodním názvu, jo, až tak? Mm-hmm. Můžeš. Děkuju, Karle, to jsem nevěděl. No. Takže buď, a nebo sem dát, já nevím, plnou dávku, prostě 4 deci. To počítám, 4 deci modusu počítám. A nemazat se s tím. Dobrý. Tak jo, zdravíme se Oder.